Helejte, a víte, že, že zatajujete jednu věc o sobě? Jakou? Že jste úžasný tanečník. Já vím, to vím o sobě, no. A docela jste mě teda, to mě hodně mrzelo, že jste mi v zákulisí říkal, těší mě, ale my se známe, my jsme spolu přeci protančili jeden večer. Já vím, ale já těší mě říkám, jako, protože mě to těší. Jo, takhle. A já vím, že jsme spolu protančili večer. Taky jsem předpokládal, že na to v životě nezapomenete. Ale to je u mě běžný. Já se běžný. Nevím, že si to pamatuju teda vůbec. Jo, to aby bylo taky. Dílo, no. Musela jsem se posilnit. Tak ten dort není velký, ale pro dva bude stačit, já myslím, no. Ukažte. Ale je tomu... Ale chtělo by to vychladit. To mám nejradši... za všechnu snahu buzerace ještě potom. Tak, to je jenom taková poznámka. Mohla byste to rozkrojit jako nějak decentně. On, vy, jak vy to máte doma, kdo u vás vaří? No muž, samozřejmě muž. No. Proč říkáte to samozřejmě? No tak, protože je v tom lepší než já a miluje to, relaxuje, jo, to má, rád, má to rád. No a teďka začal už i pít. Já myslel pít. To, pije a má dlouho, to rád. Pije už dlouho a má to rád taky. Tak. Já byste si vzala jenom sobě, jo? No. No to ne, tak já takhle malou nechci zase. Tak fakt si můžu dát, jo? No prosím, dejte já si, já když se něco tam dělí, tak mám trauma, že na mě bude málo. Ale to je výborný. Prosím vás, že jo? Mm. Nechce zahřát zase tenhle na rozdíl od vína? Někde jsem čet, že vy děláte si prý takový letní tábory, jo? No děláme si letní tábory, takový... Jako pionýráky bývalý, nebo tyhle, no, ty pro děti, co já jsem jako dítě nebyla nikdy puštěná na tábor, protože se maminka bála, že by mě tam někdo zkazil, že bych zvlčila, já nevím, kde si, co si. Takže můj muž vymyslel, že mě zkrátka splní ten dětský sen a že si uděláme takový tábor. Tak jsme pozvali naše přátelé, všichni byli nadšený. Jeden tady účastník sedí v první řadě, může potvrdit. No a bylo to skvělý, takže střídali jsme se v kuchyňce, bobříci mlčení, byly různé hry a tak dále. Ta... No fakt nádherný to bylo. Pro mě to je symbol úplný hrůzy. Fakt? Vás tam posílali za trest. No já byl jenom dvakrát, pak už mě nevzali, ale nic horšího snad nemohlo být. A kam jste jezdil? My jsme to měli na Šumavě a to bylo super. No já to měl někde u Berouna, došli u Brousky, jo. Já to měl někde u Berouna, to nebylo daleko, ale já celý ten, tak pozor, ale já tam byl v komunismu, takže to bylo celý takový pionýrský a bylo to něčím jako otřesný a bojový hry. Taky děláte, to si děláte jako takový. Měli jsme paintball, ten bolel. No paintball není to, ale my měli takový, jsme někam šli pochod a takhle a plnili úkoly a bodov a hodnotili nám, jak jsme si ustlali. Jo. Ve stanech. Ve stanu. To je trauma na celý život. No. Ve stanu se nedá ustlat za prvé. Srolovat. Za druhý stan je hnusný už sám o sobě, jako všude písek a tohle. To vám nevadí? Dá se to vydržet pár dní. No pár dní, jo, ale tak třeba ten turnus byl, nevím, 14 nebo kolik. A vůbec stan není jako komfort. Není, no. Stan je dobrý, když jste v nouzi a není nic, jo, ale... Tak to už je lepší spát venku pod čirákem. A to jsme spali. No pod čirákem a na to musí být jako trošku počasí. Když prší, tak pod čirákem je to jako blbý, že jo. A tak my taky nekempujeme v únoru, nebo tak? No a ono prší v létě. No jo, ale v červnu nepršelo, bylo hezky. Nepršelo, no ale když prší, tak jako pod čirákem to není takový pravý bořek. Můžu vám to uklidit teda? Nebo no, ale já bych se ještě dala třeba, víte. No takhle, jste se přišla napucnout. No tak myslíte, že já jsem se najedla před výkonem tady, to no, já si jenom dám tohle stranou, kdybyste to jako přeháněla. Chcete no, ještě půlku domů? No, no to uvidíme, co dárek s tím uděláme potom, ale je to moc dobrý, že jo? Je to moc dobrý. Čili u vás vaří manžel? Ano, a u vás? U nás nikdo. My jsme moderní, ale... A co vy teda děláte doma? No, tak ten zbytek. Jo, že tam jste. Teplodomová. Teplodomová. Ahoj! Stelu ráda. Jo. Uklízem já u toho. Jak často stelete? Každý den. Každý den? No, když jsem doma, tak každý den. Ráda uklízem, já u toho relaxuju. Mě to fakt nevadí, já si odpočnu. Vy ráda uklízíte? Ano. Nerada žehlím. My už nežehlíme.
Taky nešermíte. Máme materiály, co jako se vyvěsí. Když se nevyvěsí, jak to vyhodíme. My žijeme naplno. No. Moderně naplno. No, a pak je takový to čš, znáte to? Takový to... Jo, napařování. No, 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 to je velká bomba, to máme taky. Co ještě máte? No, ale vy jako uklízíte jako pečlivě, anebo si tak jenom hrajete? No, tak uklízím po svém pečlivě, jo. Ano. No, mám ráda zorganizované věci, knihovnu a tak. A... Jo, fakt u toho relaxuju. Jako zorganizovaný, jako zorganizovaný. Knihy máte podle ABCD. To úplně ne, ale tak v poličkách. No tak kde byste měla jinde, to my tak máme. Tak můžou se válet všude možně, tak ne, to bohemsky. Ne, to ona nám uklízečka tam dá do knihovny, ale ona když přijde, tak nejdřív musí najít nás vždycky. A pak nám to uklízí Maruška úžasně. Úžasně. Hmm? Ne, tak abych zase nekecela, tak my máme taky takovou paní, jo. Jmenuje se Ženia a je skvělá, ale ona vždycky tak uklidí, že my nic nenajdeme. Fakt. A miluje dekorování věcí, ale to jsou tak zvláštní kombinace. Kamínky, svíčky, je to zasypaný něčím, přesto je nějaká, no prostě fakt my přijdeme domů a nevíme, kde jsme. No to my víme, že jsme doma a žasnem, ale my nic nehledáme ani potom. Ne. Protože my na to většinou zapomeneme, takže je to jedno. Ale ona uklidí úžasně a ten život pár dní po té její návštěvě je nádherný. A pak postupně spadneme do normálu. Do té klasiky, ono druhá věc je, tak život není na to, aby jsme uklízeli, že někdo to má jako živnost a to je krásný, když to umí. Hmm. Třeba máme jedno specialistu na okna, ten je obdivuhodný. Ten umí okna, jsem v životě neviděl. To je čistší, než kdyby tam to sklo nebylo. Chudáci ptáci, ty pak narážej, ne? Chudáci ptáci. No ty narážej, no jasně. Kde jste na to přišla? No nám se to stalo, fakt, já jsem přišla domů a měli jsme na balkonu mrtvýho holuba. To byl nějaký nalitej, nebo nějaký. Počkejte, holuba, to my máme straky tam hlavně. No my taky. A to jsou takovýhle straky. Krásný. A když letí, tak já mám pocit, že letí na Havlovo letiště. Než zjistím, že to je straka. A když už jsme u toho, nechtěl jsem to tady vytahovat. Ta vám zdělá auto tak, že jste to v životě neviděli. Souhlasím. Ale nikdo vám nevěří, že to je od ptáka. No taky souhlasím, jo, to je pravda. To není vidět, to škrapkou, to je do myčky s tím jedu a zbydou tam zbytky. A na jednom místě. Na jednom místě toho auta prostě třeba 3-4. No haldu hodí. No úplně. A letí, má toho haldu hodí. Někdy je to dokonce fialový, takže to vypadá, že se vám udělalo špatně po nějaký divný večeři. A pak řeknete, to mi udělal pták a všichni dělají jasně. Ale je to nebývalý. A vy tam máte taky straky? My tam máme taky straky a pak něco asi i většího. Já nevím, co tam lítá, ale my máme většině problémy teda s autem, no. Taky to je pořád zadělaný hrozný. A to není vidět, jako to, já škrabu škrabkou, abych si udělal průzor, jako, a musím do myčky a v myčce půlka mi tam zbyde a to se odlupuje další týden a přijde nová várka. Nová várka. A barvy měněj fialová, zelenkavá. No. Jako. Já nevím, co oni zobou, čím je krměj. No, ono nejde o to, čím je krměj. Ono nikdo nekrmí, tak oni si dělají sami. Ale já mám vždycky podezření, že na ostatní auta to nedělají. Jaký máte, jakou barvu máte? Víme to jedno, my máme bílý a stříbrný, oni kadějí na všechny auta, co máme. Na vaše hlavně teda, no. Na ty vaše. No já bych to řekl jadrně, jak to je, ale nechce se mi... A druhá věc je, když teďko byla ten vichr nebo urga, tak chodili po balkóně, jako že by chtěli dovnitř. No. Já říkám, za to všechno, co jste dělali. No vůbec. Leďte pryč. No ne, tak ono se to pak musí trošku koordinovat někdy, že jo, potom. To nemáte... Jo, tak my to koordinujeme právě velice dobře. Jo. No, jo, tak jo. Tak já vyjíždím, jako, jak říkám, někdy na dlouhodobější věci, ale to většinou mě doprovodí nebo za mnou přiletí a když můžu, tak se pak vracím sem a máme to hnízdo tady v Praze. A když si takhle jdete fotit, co trvá nejdýl? No asi reklamy. Ne, já myslím na vás, jako líčení. Ježišmarja, no tak to záleží, kdo to dělá a jak dobře to dělá a jak náročný to je, ale... No a všimla jste si toho světa, jak v tomhle je jako neregulární, že ty ženy se líčejí hodiny, opravdu hodiny. I herečky, hodiny, že? A chlapu dělají tup, tup a jde. Jo? Vy se přepudrujete a jdete? Já? No? Někdy ani to ne.
Oni kouknou, řeknou, nemám, co bych dělal. Přijdu pěkně, jadu. Tak to ale máte, ne, výboru, ale no? že to je zvláštní svět, že to jsou hodiny u herečky, modelky taky. No modelky taky, ale tak vemte si třeba ty filmové produkce, když se točí něco, no. Já nevím, sci-fi nebo co já vím, nějaký historický to věci, ne, to nemysl... tak to vás češou hodiny, hodiny a to se nedá srovnat tady s tou naší prací. Ne, to já nemyslím frk, frk, je to. A vás udělají frk, frk a je to? No tak hodinka, hodinka a půl. Jo, no, já vím, že vždycky pak řekne a pak uděláme ty řasy. Nebo něco a to je další hodina. Ne, ne, ne. Není? Tak musíte mít šikovnej tým, tak pak je to rychlý. Jo. Uh-huh. No tak u filmu je to tak, že herečky mají nástup o hodinu dřív nebo o dvě. Tak. Protože herci přijdou a jdou, že jo, chlapi. To je pravda, no. No a tady u toho modelingu mně to přišlo, že to je velmi podobný nebo blízko tolik. Tak je pravda, že když se chystají třeba nějaký přehlídky, tak tam je to náročnější, to je třeba ta hodina a půl, dvě. Tak... A, no a ty vaše opravy a tohle, tak jak se to dělá? Kdybych třeba si chtěl něco přifouknout nebo odebrat někde, tak... No to já nevím, jak se to dělá. No takže... ne, že půjdu někam a řeknu, ať mi odeberou kus jako tuku někde nebo... Jo, a tak jste říkal, že to je škoda, ne? Ne, to ne, já se ptám jenom, kdyby ne, náhodou. Kdyby náhodou. No já tak... ne, to já mám takovej krizový balíček, kdyby bylo nejhůř. Tak abych 14 dní vydržel, ale kdybych chtěl, tak jako tady v Česku znáte někoho? Kam jí? No, tak mi stačí, jestli víte, bo já bych vám to znám, tamhle kamarád dokonce, tak ten by vám mohl někoho doporučit. Oni chodí i chlapi teďka na ty posupce no a tak. Já je potkám někdy, ale někoukám, říkám si tohle, chlap to snad není kůvěr. Má vytrhaný obočí a je celý vytrhaný. No jo, jo. Je tak nádherný, až já zůstanu stát úplně. Někdo a úplně a ještě je v pastelových barvách, no. Tak se vlní. A někdy to nepoznáte, jestli to je žena nebo muž, jo, to je taky teďka trendy. Tak. No a ty chlapi jsou úplně takový, nezdá se vám to zvláštní? Je to trošku zvláštní, ale tak ať je každý to, co chce být, ať je snad šťastný, že jo, no tak... No tak to já jsem to taky zastáncem to, ať je každý, co chce, tak já jsem klasik. Vy jste klasik. Já taky. Jo? Mm. No tak si dáme někdy koně, no. Jo, tak já na toho svýho Bobana připravím. A proč mu říkáte Boban? No protože to je, se tak jmenuje. Já vím, až máte koně, tak nemáte mu dávat nikdy jméno Boban, jako no, tomu Bobek, můžete říkat. Boban, to je hezký. Máte říkat Aristoteles nebo něco takového. A jo, tak. Včera jsem byla s Aristotelem na prv, aby tam byla nejasnost, s kým jste byla vlastně. S Bobanem je jasný, že jste s nikým nikde nebyla. Ale s Aristotelem jsme včera byli, bylo to nádherný a teď se pátrá, kdo je to Aristoteles, nebo prostě no, takový tak extravagantní tak. Jméno. To se vám nezdá, jo? Mm. Proč ne? Takový... To znamená, se s nima snažím zůstat v nějaké interakci na sociálních sítích a tak dále, a abych viděl... No tak jste takovej kouč, ale na dálku trošku. Jako přes knížku. Je to možný, že to takhle můžete brát samozřejmě jako kouč, ale já nefunguji tak, že by ke mně někdo přišel a zaplatil mi 1500 korun za hodinu nebo tak. To spíš já třeba zaplatím tomu člověku kafe, protože pro mě velkou poctou, že mi věnuje čas a hlavně nějakou zpětnou vazbu, díky které potom můžu vlastně ty knížky psát. No a čeho se to týká? 250 zákonů lásky. Tak všechny ty knížky jsou pro lidi, kteří se cítí sami. A teď nemyslím lidi, kteří jsou sami nezbytně, že to znamená, že nemají žádný vztah, ale spíš, že se třeba i cítí sami vedle sami někoho druhého. Jo, to je vlastně ta nejhorší samota, kterou můžete cítit, říká se tomu osamělost vlastně ve vztahu. Jo, takže těch 250 zákonů lásky je o budování vztahu, to je taková základní knížka. No a kde byste přišel k tomu, že víte, jak jim poradit? No, to jsou dvě věci. První je ta, že jsem samozřejmě ve vztazích udělal strašnou spoustu chyb, naštěstí, protože když uděláte samozřejmě chyby, tak víte, k čemu vedou, jak snadno se dělají i jak těžko se napravují. A samozřejmě já jsem věděl, jak moc mě ty chyby bolely a jak moc bolely toho druhého, když jsem se s ním potom třeba po čase bavil. Takže to je taková, to je ten můj první vklad, ale samozřejmě já nejsem vystudovaný psycholog, takže to byly jenom moje zkušenosti a ty další zkušenosti mi dali ty čtenáři. Já na té sociální síti, jak jsem říkal, mám 260 tisíc lidí a každý den mi napíše zhruba tak 1 promile, 1 z 1000 lidí, což máte zhruba třeba 300 lidí za den, takže za týden krát 7 to máte 2000 lidí a za rok krát 52 to máte třeba 100 tisíc příběhů, které si prožijete. No.
No já vím, no, to, jako, no ne, ale to stejně, tak někdo to může takhle si prožít s těma lidma, přečíst, ale nebude stejně vědět, jak si, jak jim zkomunikovat nějaký recept nebo druhá věc. Já nedávám recepty, já nedávám ne. rady, rozhodně ne, jako ne. Já když to přirovnám, já jsem taková jako svítilná, řeknu, protože když ti lidé jsou třeba v nějaké těžké situaci, tak si připadají jako v tunelu, nevidí na cestu, nevidí, kde jsou vůbec. Já to znám, ale já vždycky doporučuji, když už nějakou dobu tomu člověku dáváte svoje maximum a nestačí to, tak je asi dobře si třeba dát nějakou pauzu, aby ten člověk si uvědomil rozdíl mezi tím, co měl a tím, co ale v tu chvíli, kde se ocitne, třeba když je sám, v tu chvíli si může uvědomit, že mu někdo schází. Já vím, ale no dobře, to jsou takový testy, že si vyzkoušíme, jestli chybí, že tam nejsem a zjistí se, že je ještě líp, než když tam jsem. To a se pak nalezete zpátky po čtyřech, hele, protože jinak můžete jet stanovací na tábor tam. No jste podpatky. No jste podpatky, no. Ale my nemáme problém s tou výškou. Jste říkal, že nejste vidět? Ne, že jako to všímání je tím ještě umocněný. No, ale ne, tak vás to motivuje. Mě to motivuje. A teď co všechno děláte? Už běháte teda? Já běhám, no tak ptal jsem se třeba, to je, samozřejmě to funguje každý ráno, že mi manželka nevěří, že půjdu běhat, takže já když jsem se zeptal poprvé vlastně, co si mám vůbec na sebe vzít, to bylo hodně mínus. Jestli si mám vzít, kolik si mám vzít vrstev nebo čepici nebo. Aby se takhle to probíráte s paní, jo? No, tak jsem to nevěděl, tak je to ženská, tak to ví víc, ne, jako v čem se běhá. No. No ne, ale tak. Takže ona mi na to řekla, hlavně si vem mobil, ať tě když tak lokalizujou. No. No tak je vidět, že máme to podobný. Ona je pragmatická, že jo? Ať tě lokalizuju. A co ona dělá? Ona je doma s dítětem. Ona je doma. Vy máte dítě spolu? Máme dítě 16-měsíční teď, a máme to vlastně rozděleno. Tak jednou vám věřila, zdá se, ne? Od té doby mi právě už nevěří. Jo, od té doby už asi. Jo, takhle, od té doby vám nevěří. No jo, to tak taky bývá. Jo, čili, no a tak vy každý jeden běháte, tak z toho máte takhle ráno ten test důvěry. Ona denně nevěří, že vyběhnete a vy přesto vyběhnete. Ale tak vy nemusíte běhat, vám stačí vyběhnout z bytu, ne? Pak můžete jít do kavárny a vrátit se spocené a ne, já tohle dělám kvůli sobě, kvůli svému pocitu samozřejmě. Běháte taky nebo ne? Já neměl v tom nevěří, že neběhám. No jako já nebudu běhat kvůli důvěře, to bych byl mrtvej za chvíli. Já běhám kvůli sobě, tak mě to dělá dobře samozřejmě. Dělá mi to. A to dělá dobře, no, tak to jste si namluvil, jo? Tak člověk jako dynamo samozřejmě vyrábí energii pro sebe dobrou, takže stačí pohyb a co kolena, co nohy? Vypadám staře nebo? Ne, jestli vás nebolej. Ne, nebolej. Nebolej, v Praze potom tvrdím, víte. No a kdyby byl tartan v Praze, tak bych běhal. No. Běhal byste? A v Praze je někde tartan, ne? No na stadionech tam nepůjdu, ale já myslím, jako, že jo, přece si neudělám zdraví na těch dlažbách tady. Ne, ale tak jako, že bych si vyběhal důvěru, na to bych nevěřil. No. Tak musím se snažit samozřejmě, abych tu partnerku si zasloužil, aby si to my nemáme, že něco to my dělá. Takhle nemáme, ne. Nemusíte si ji zasloužit? No tak, promiňte. Tak ta vyhrála v loterii a já budu jako. To zas ne, tam je ta pozornost, jak jsem říkal, že bych jako měl pocit, že si ji musím zasloužit, no tak to. A vy to máte, jo, že si to jako chcete odmakat, abyste. Chci přesvědčit, že. No ale zatím. A tohle čte třeba ona? Nebo že byste jí z toho mohl přečít? Tak je to zábavný pořad, takže řeknu, že to nečte. No ale že byste mohl z toho něco použít na ní, že jo? No, ona četla vlastně tu první knížku, protože ta je vlastně o nás. Ta první, jo. Když jsme se seznámili, tak jsme byli dost posekaný z těch předchozích vztahů. A to je tohle? Ne, to je těch 250 zákonů lásky a nechtěli jsme už ztrácet čas s někým, kdo by znovu udělal stejnou chybu, takže jsme si stanovili takových 250. To vyšlo jako 250 zákonů, ale stanovili jsme si takový pravidla, který nechceme, aby ten druhý udělal. A vy říkáte posekaný, jak jste byl posekaný vy? No posekaný, prostě samozřejmě zažijete spoustu vztahů krátkej, kdy zažijete spoustu zklamání, anebo, no to nebo je život, zažijete. No. Je to život, ale už třeba v mém věku jsem nechtěl ztrácet dál čas a chtěl jsem prostě nějakou partnerku. Už jste chtěl běhat prostě. Dospělou, zodpovědnou prostě, která nebude dělat. A vy jste předtím měl nezodpovědný? No.
tak měl jsem partnerky, které nebyly třeba tak vyzrálí, že třeba, když jsem jim řekl na začátku, co nemám rád, no, tak oni to třeba udělali, a nebo třeba to chtěli i opakovat, chtěli pak druhou šanci, a já si myslím, že bychom nikdy neměli dávat druhou šanci stejnému člověku, respektive... Čili to, abyste řekl, že jste jim vyjmenoval, co nemáte rád, já jsem snad nikdy neřekl. Tak to máte dobrý, no. No, já to zjistím postupně. Ale že bych to řekl dopředu, vy máte jako... To... Tak já vzhledem k nějaký zkušenosti, k minulosti, tak... A co vy třeba nemáte to... rád teda? Já nemám rád to třeba, když je mě žena podvádí. V jakém smyslu, jako? Jaký druh tak podvádění? Myslím nevěru. Jo, a ona vám to hlásí nějak? No, já mám... Jedno z těch pravidel je třeba, že ta žena si klidně může najít jinýho muže, ale já mám dvě podmínky. Za prvé, že mi to řekne, a za druhé, že odejde. A proč se ta... No to je dobře, tak co to je za řešení? Že vám to řekne, že odejde, tak když má odejít, tak proč vám to říkal, jak odejdu a nebudu vám to říkat. No tak samozřejmě... Tak tu zkrátíme to, jdu pryč, hele. Tak to je ideální samozřejmě, no. No a proč to chcete hlásit, jak na okresku někde? Tak to nemusí hlásit, ale nemusí, stačí, může odejít, no. No, může odejít, no. Nebo může říct, že odejdi ty? Nebo může odejít já, to je v podstatě jedno, mě dobře, tak to máme tohle, no tom se přísnej teda. Jeden s druhým, no. No, a co ještě nemáte rád? Co nemám ještě rád? No, tak byste potom nemluvil, že to byly ty ženy a říkal jste, že byli nevyzrálí, tak oni byli nevyzrálí, že tohle jako porušovali? Nemám třeba rád, když ten partner se mnou nekomunikuje o tom, co třeba mu vadí nebo co ho bolí, protože každý máme jiný práh bolesti, mě... nemusí bolet to, co bolí. Já vím, ale jak o tom mám komunikovat? Mně se třeba nechce o tom komunikovat. No, když vám něco na tom partnerovi vadí, tak to je přesně případ, o kterém jste mluvil, že vás třeba ta partnerka může přehlížet, tak je dobře se ozvat a prostě říct, že vám tohle vadí, protože jinak... Že mě vadí, že mě přehlíží. Jinak ten člověk to neví, ten druhý, nevidí to do vaší hlavy. To ví, to vůbec ví, je to jedno. Ona je na to zvyklá, tak křičím už 20 let, ale my to máme jako takový kolorit. Ale, no ne, ale tak představa, že přijdu domů a třeba partnerka řekne, ráda bych ti řekla, co mě na tobě všechno vadí, posaď se. A přišla by nějaká slavnostní přehlídka mých nedostatků, tak bych jí musel říct, že nevyzrála. Tak já to mám opačně, no. Tak... A vy si to proberete? Já chci, aby mi říkala, co jí na mě vadí, a stejně tak chci... A když vám třeba 20 hodin denně říká, co jí na vás vadí, tak vám tak to nevadí? Tak já doufám, že tolik toho není, no. A teďko s touhle poslední, jak jste daleko teda? Jsou ještě nějaké nedostatky? Jako vodní vůči vám, myslím. Jakože co mě na ní vadí? Nebo ne, co jí vadí na něm. Pane, nevím, to byste se musel zeptat já. Ona s váma nekomunikuje o tom? Jo, tak ona nic neříká, tak já si myslím, jo, ona mlčí úplně. Co když ona vám začne říkat takovou litanii nedostatků? Mých nedostatků? No, přijmete je všechny? Tak asi existuje nějaký důvod, proč se mnou je. A jestli, no že... třeba to je rozlučkovej seznam už. Jo, tak se... Tak je to dobře, já, když jsme se vždycky rozcházeli s nějakou partnerkou, tak jsem chtěl vědět samozřejmě, co jí na mě vadilo a co se sebou můžu dělat. Takový rezime, jo? Tak taková bilance, no. No ne, tak ono, že jo, muž a žena, co si o tom myslíš? No tak jako normálně. No tak muž a žena? Tak muž, tak jako muž má, tak jako muž je muž a žena je žena. Výborně. Tak abych to řekl. No, ale tak pak jsou s tím některé problémy, že jo, v tom soužití, ale na to seš ještě mladý. Jo, to jo. A o čem točíš video? Tak jako já jsem začínal natáčet, jako jsem kopíroval Američany, jako že jsem natáčel prostě rozbalování Kinder vajíček a... Jo, ano, no, no. A teď, to se dělá. No, přesně, no, ale teďka asi za rok až... Víte, já mám pokoj a já tam spím a je tam ještě můj bratr, tam spí. Ano. Ne, jako, jo, nějak tak. No ne, a že bratr tam spí, takže musíš taky někdy dávat pozor, abys ho nerušil. No, přesně. No tak jako já ho ani moc neruším, on si dá si sluchátka, Katka. Už to poslouchá. No a když jsi točil nějaký YouTube, aha, jo, to video. Tak o čem? Tak o čem? No tak jak tu zaznělo, bylo o vesmíru? Tu, no tak o ne. Vesmíru se nenatáčelo, ne. Ale to bych mohl. No. Tak o čem jsi točil? Tak já jsem, zatím, co jsem natáčel, byly ty vajíčka. Aha, to rozbalování. Jo, jasně, pak jsem, a prostě plišáky. Prostě plišáky. Jako když vajíte, ahoj Kateřino, jak se máš? Mám si pořídit, co ty? Jo, takhle, že jsi je vodil, no, figurky. No přesně, aha. Jak si hrajete si s těma maňáskama? Tak prostě, to jde. Kdo je? To jsem Kateřina. Pojď dál.
jak se máš? A tak dále. Jo, že vodíš a děláš k ním zároveň přesně, ten zvuk. Přesně. A jak jsi se dostal k tomuhle pořadu? Jak jsi to viděl? Jak jsem to viděl? No, tak jako díval jsem se na videa, kde jsem se nutil. A zrovna jsem si našel tohle. A když jsem se na to jsem se podíval, tak to musím natočit. Tohle jsem si řekl, rychle jsem to natočil, protože víte co, my jsme bydleli, jsme ještě jinde, to nevím, jestli to mám říct, aby nás někdo nenašel. Aby nás někdo nenašel? No, tak to neříkej. Ale můžu vám říct, kde jsme bydleli. Bydleli jsme poblíž Hořejšího nábřeží, tam jsme natáčeli, prostě jsem to natočil. No a? Já jsem na to cvičený, já mám hodně elektronik, já mám iPad, já mám počítač, já mám kamery, já mám DVD přehrávat. Tak si odevři obchod. To bych mohl. No takže vybavený seš dobře, vy? Vybavený jsem. Jo? Aha. A děláš něco taky venku třeba? Nějaký sport nebo no, něco? No tak jako, no tak ve škole hraju florbal s klukama. Jo. No a... Fotbal, ale tak tohle to je... Florbal. Aha, florbal. S těma plastovýma hokejkama, plastovýma kuličkama. Co je to vitamín? Aha. Tak schválně. Tak to je imunita, kterou potřebují každý lidé až na islámisty. Jsi si připravil vtipy rovnou, i? No jasně. No. A ještě tady máš něco, co bys se chtěl zeptat? Chcete šampaňský? Jo. Radši, jo. Tak vám můžu dát tohle. Ježišmarja. Už jsem tam. My bychom vám chtěli zahrát starou swingovou písničku z Trajtina Pan Flyride. Took a monkey for a ride in the air. The monkey to do everything was on the square. Pussy tried to throw the monkey off his back. The monkey grabbed it and said, "Now listen, Jack. Striding up and fly right. Striding up and stay right. Striding up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. And no ice in diving. What's the use in jiving? Striding up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. A boozy took a monkey, you're choking me. Release your hold, I will set you free. A boozy took a monkey, the Iranian set. And story so touching, but it sounds just like an ally. Striding up and fly right. Striding up and stay right. Striding up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. I don't know. Took a monkey, you're choking me. Release your heart, I will set you free. A pussy took a monkey, the Iranian said. And so it's so touching, but it sounds just like an ally. Striding up and fly right. Striding up and stay right. Striding up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. And no ice in diving. What's the use in jiving? Sliding up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. To se bojím, že jsem to prošvih. Ale pozor, ona je moda, taky je moda pro seniory. No jasně, a, vy byste se úžasně uplatnil. Já bych mohl dělat, jo. Pro koho by to bylo?
Tak třeba ty spoděry, jak jste říkal, že máte, tady ty kostkovaný. Ty kostkovaný, jako no. Veselé stáří, nebo co by to bylo? Třeba. Nebo kostkovaný důchod, nebo co by to... No, třeba něco takového. Myslíte, že to by šlo? Jako kalendář, že bych nafotil? No, nebo vlastní kalendář. Vlastní kalendář? No. No jasně. A to nemáte ještě? Kalendář? No. Ne, já jsem o tom vůbec také nepřemýšlel, protože jsem si neuvědomil, že se to taky posunulo, že už se ta moda dělá i pro ty vyšší kategorie, že jo? A taková zima důchodců třeba. No. Je to taky kolekce? No, nevím o tom. Vidíte, vy jste přišel s něčím novým. No, přišel s něčím novým. No, tak kdybyste to nafotil vy, tak by to určitě mělo úspěch. No, teď je o to, jak by to vypadalo, že jo? Aby to nevypadalo odpudivě, jakože... Ono by to mohla být trošku truchlohra. Zima důchodců a mojí kalendář jako s fotkama, jak já jdu v zimníku někde po nábřeží. Teďka by přiletěli ty ptáci třeba, nedej bože. Jo, havran vedle ještě. Já bych udělal jako i depresivní kalendář. Ale ne, tak je to pravda, že to je obor, který se taky pořád vyvíjí přece. No stoprocentně, určitě. Dřív ty modelky končily už 25. Přesně tak. Já když vidím ty svý kolegyně úžasný, které vypadají fantasticky a jsou opravdu ve věku třeba mojí maminky, jo. No. A pořád pracují, jsou vytížený a ta moda jde dál, jako určitě mají uplatnění i starší lidi. No, ale a je to dobře. Je, ale je tam nerovnost, pro ty chlapy je toho málo. Jo. No tam jsou takový ty hlaďouni, takový ty jezouni, takový, no, takový ty prázdný obliče, kdo se na to má dívat a pro starší chlapy málo. Tak s tím něco můžete udělat, obleky, spoděry. A co furt s těma spoděrama máte? No mě to zajímá, jestli nemáte je na sobě třeba. Mám spoděry, no. A tady ty kostkovaný? Ne, já mám každý den spoděry. Jo? Pořád vlastně. A kostkovaný jenom na ty raní? No tom se ráno probouzí. No, jako, no to mám na pinkání, když pinkám, se probudím, pasu říbat ta chvíli, než se proberu. No, pak se Honza prostě malinko opláchne, ošplouchne. Papa. Přepudrujete se a jdete? Ne, právě. Pak se ani se nepudrujete. No, s tímhle se nebudu pudrovat, škoda, ne. To se bojím, že jsem to prošvih. Ale pozor, ona je moda, taky je moda pro seniory. No jasně, a, vy byste se úžasně uplatnil. Já bych mohl dělat, jo. Pro koho by to bylo? Tak třeba ty spoděry, jak jste říkal, že máte, tady ty kostkovaný. Ty tak, kostkovaný, no. Jako veselé stáří, nebo co by to bylo? Třeba. Nebo kostkovaný důchod, nebo co by to... No, třeba něco takového. Myslíte, že to by šlo? Jako kalendář, že bych nafotil. No, nebo vlastní kalendář. Vlastně kalendář. No. No jasně. A to nemáte ještě? Kalendář? No. Ne, já jsem o tom vůbec také nepřemýšlel, protože jsem si neuvědomil, že se to taky posunulo, že už se ta moda dělá i pro ty vyšší kategorie, že jo? A taková zima důchodců třeba. No. Je to taky kolekce? No, nevím o tom. Vidíte, vy jste přišel s něčím novým. No, přišel s něčím novým. No, tak kdybyste to nafotil vy, tak by to určitě mělo úspěch. No, teď je o to, jak by to vypadalo, že jo? Aby to nevypadalo odpudivě, jakože... Ono by to mohla být trošku truchlohra. Zima důchodců a mojí kalendář jako s fotkama, jak já jdu v zimníku někde po nábřeží. Teďka by přiletěli ty ptáci třeba, nedej bože. Jo, havran vedle ještě. Já bych udělal jako i depresivní kalendář. Ale ne, tak je to pravda, že to je obor, který se taky pořád vyvíjí přece. No stoprocentně, určitě. Dřív ty modelky končily už 25. Přesně tak. Já když vidím ty svý kolegyně úžasný, které vypadají fantasticky a jsou opravdu ve věku třeba mojí maminky, jo. No. A pořád pracují, jsou vytížený a ta moda jde dál, jako určitě mají uplatnění i starší lidi. No, ale a je to dobře. Je, ale je tam nerovnost, pro ty chlapy je toho málo. Jo. No tam jsou takový ty hlaďouni, takový ty jezouni, takový, no, takový ty prázdný obliče, kdo se na to má dívat a pro starší chlapy málo. Tak s tím něco můžete udělat, obleky, spoděry. A co furt s těma spoděrama máte? No mě to zajímá, jestli nemáte je na sobě třeba. Mám spoděry, no. A tady ty kostkovaný? Ne, já mám každý den spoděry. Jo? Pořád vlastně. A kostkovaný jenom na ty raní? No tom se ráno probouzí. Tak, jako, no to mám na pinkání, když pinkám, se probudím, pasu říbat ta chvíli, než se proberu. No, pak se
se Honza prostě malinko opláchne, ošplouchne. Papa. Přepudrujete se a jdete. Ne, je právě. Fakt se ne, ani se nepudruje. No, s tímhle se nebudu pudrovat, škoda, ne.